Takže čus lidi, vítám vás u dnešního videa a dneska, jak se můžete kouknout, tak mám 1625 gemů a 77 tokenů. A jsme tady na mobilu a padl mě banán, jo? Tak jo, pokud se vám dnešní video bude líbit, dejte si určitě like, odběr, zvoneček. A já jsem točil reakci na Brawl Talk, když tak se omlouvám, ale vydám to zítra, jo? Tak jo, tak my jdeme na video. Takže běžte na kanál Jason of Onfroy XXX, nevím to, co je on, můj druhý kanál, jsem si ho pozměnil a na Crazy Maty kanál zase si změnil jméno. Každopádně my jdeme koupit tam bas. 3, 2, 1. Yes! Koupím si týre. Doufám, že mě... Jo, já mám tady... Já ve Stumble Passu, tak to je pohoda. Yes! Vybereme si tady ty animationy a tak. To bude opening ještě. Pokud se vám toto video bude líbit, dejte sem tak 10 lajků, myslím si, že to bude dobrý. Každopádně doufám, že nám padne nějaká legenda. Pestičku si taky vyberem. A nejdřív půjdeme tady na Smoothie. Takže kupujeme, bude ještě opening na tabletu. Ne. Něco dobrýho, prosím. No škoda. Ne, tam byla ta speciálka. Škoda. Ajajaj. Ne. Škoda. Škoda, no. Každopádně, gemy, nevím, jestli si budeme šetřit. Asi to koupíme, tady ten spin. Ale na tabletu nám ta speciálka určitě padne. Jako na 100%. Ukaž. No, to nemám. Škoda. Každopádně, to bude opening. Každopádně, tady vybereme common spin, aby to nebylo nudné. Stejně mě tam nic nepadne. I když, škoda. No, každopádně, já si tady dám animation, dám si tady emotes, dáme si pěstičku hezky. Oh, to je hustý, no. Ještě to bude velký. Takže my jdeme na epika, nice. Na rare spin. Končí to za 4 dny, takže pojď vám, abych si pospíšil. To je taková škoda. Skoro tam padla legenda. Já bych chtěl speciálku na tomhle účtě. Když to budu mít ze Stumble Passu. Prosím, Meg... Ne, já jsem chtěl Megalodona. Sice mám legendárního, no ale... To budeme teprve na 11. týru. Když ono to uteče a... Ne. Aj. Ještě máme dost. No já. Dneska bude hodně openingu ještě, takže... To si děláte srandu, že nám nepadne žádná legenda. Když mě dneska padla, takže si myslím, že šance jsem se vypotřeboval už. Epic. Yes. No to asi nám už žádná legenda nepadne, no. Bohužel, no, už mě padl banán a už mě nechtě nic dát.
A bude ještě velký opening to. Co, my už jsme na konci takhle rychle. Hej, takhle rychle. Le, tak to jsem nečekal, že to bude takhle rychlý. To si děláte srandu. Epic spin. Prostě ty ho, prosím. Ne. Každopádně speciálka. No jo. Speciálka je tu. Každopádně. Jako, kdyby padlo něco lepšího ještě. Ale já si myslím, že už nic tak dobrýho nepadne. 6 spinů. Sakra, ale ten skeleton je dobrý. To bude. Oh, ne, já už se těšil na speciálku. Musí. Legenda musí. To si děláte srandu. To si děláte srandu. Ne, takže jsme skončili takhle. Škoda. Škoda. Ale máme aspoň tu pěstičku, to jsem fakt rád. Škoda, no. Každopádně já to střihnu a vidíme se ve hře. Takže už jsme ve hře. Vzal jsem si speciálku. Tady každý má furt tu free legendu. Když tak si ji vyberte, jo? To doporučuji. Každopádně. Budu si muset zvyknout na tu pěstičku. No. Hoho, dobrá pěstička. Ne, jau. To bych nechtěl. Ježiši, ten měl karmu. Ježiši. No jo, no to je hold život. Blok dash, nice. Škoda, no. Je vtipný vždycky. Čau. To mě štvalo vždycky. Čau. Jau. Mám kupačku jenom na tabletu. Škoda, že jsem netrefil. Škoda. A s tou pěstičkou se musím tady na mobilu naučit. Tak ty se držej. No tak už ne. Tak
tak už ne. Umřelo jich o jedno víc. Ten smog furt žije. Škoda, no. A si tady dám takhle hezký animation ve hře. Jau, co ti je? Jau. Ne, ne. Ježiši. Jau. Ne. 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 To je taková škoda. Škoda. Já nechci reklamu. Každopádně dáme si ještě nůru s banánem. Když to je za 40 korun z 350 tokenů. Počkejte. Každopádně máme 350 tokenů. Jdeme si koupit 10 epic spinů. Doplnil jsem tokeny, no. Ale prosím, legenda tam musí padnout. Nebo speciálka. Jako, nezlobil bych se. Sakra. Yes! Tuhle legendu ani nemám. Yes! Yes! Yes, prostě ty. Ale já chci speciálku. Kdyby teď znova banán. Tak, tak, no. To už bude těch 10 spinů. Škoda. Kámo. Yes. Ještě 77 máme. Tak. Nice. Další legenda. A teď kdyby další. Tak tohle. Fuck. Tak to se vyplatilo nakonec. Říkal jsem si, no mě nic nepadne, ale kámo. Yes. Jdeme dát play. Konečně! Na tabletu taky musí padnout banán. To mi neříkej. Yes, konečně! Já jsem tak rád. Kdybych si to nekoupil, tak by bylo potom. Jo, a je nová mapa. A teď nám přesně padla. Tam máte prostě sbírat coiny, ale podle mě to je mapa úplně k ničemu. Jako, to nic moc. Podle mě. Škoda. To jak spadl. Když budu dávat pěstičky všem já. Ale ten skin ani nemám legendary. A nám padly dvě legendárky nakonec. Víu. Jsem fakt rád za tenhle opening. Jako vážím si toho.
že jsem si to mohl vůbec dovolit, protože jako tisícovka to je docela drahý, jo, takže jiné docela je to drahý, takže škoda, šmejt jeden. Čau. Co dělaj? Ne, mně se to... Ne. Ať se to nelaguje. Ona si týpek neví, co má dělat. No, no, tak... To tolik neumí. Pojď sem. Ne! Dělej, dítě, já to ještě prohraju. Ne, já jsem to prohrál. No, tak takhle blbě jsme skončili, no. Dnešní video líbilo. Dejte se mu určitě like, odběr, zvoneček a mějte se hezky. Čus.